Přátelé, kamarádi, fotbaloví fanatici, tady Mikoláš Tuček, player manager v projektu Football Fanatics. Zdravím u dalšího podcastu Vidcastu. Mám pro vás několik zajímavých novinek, myslím, že dneska poprvé si vyhodnotíme Saska Fantasy Leagueu. Poprvé... Nahrávám tenhle podcast znova, protože mi při předešlém spadl počítač naštěstí až teda už po půl, půl hodině, takže jsem to nenahrával celé. E, nicméně alespoň mi to teď bude tak jako pěkně od protože už jsem to jednou říkal před chvílí. E, doufejme, že to bude rychlejší a přesnější. Takže e, jediná věc, kterou bych zmínil ještě předem, teda plán Saska Liga... Uh, review toho předešlého kola a vložené, preview toho vloženého kola, které na které nebudem hrát Fantaz Ligu, protože je to takové paskvilní kolo 29., které rozese to do, něko, do několika dní uh, i týdnů, takže by to jako blbě vyhodnocovalo, o čímž pádem si uh, pustíme nebo zkusíme si znova až zase o víkendu. Já vám určitě... Nevím, jestli hnedka teďka, protože ho ještě nemám, ale určitě co nejdřív dodám po tohle video přesně odkaz na, na to další kolo, protože musíme rozjet novou soutěž, bude to každý kolo něco úplně nového, takže po každé je potřeba použít jakoby nový link, který někde na, na facebooky a rozházím to někde po internetech prostě. A tohle je jedna věc. Druhá, pokud s náhodou se ptáte na ten running joke, že proč celou nemám nový dres Liverpoolu, tak... Zítra už by měl přijít. Nicméně, přátelé, musím, že ta anabáze byla natolik, natolik zajímavá, že o tom hodlám několik ně, něco málo sepsat. Každopádně, pokud máte v plánu si objednat nějaký merch svého oblíbeného klubu, tak možná bych to nedělal, protože mě se ta zákazka prodržela třeba o 60% oproti tomu, co jsem platil vždycky. 60% jenom za clo, daně, taxy nový a ještě něco té přepravní služby, která to musela vlastně vyřizovat s celním tím, takže, takže opravdu jako, nakonec to bylo výrazně dražší a vzhledem tomu, že jsem to pořizoval celé po, v depresi po prohře z Manchester City, Liverpoolu, tak jsem teda zaplatil o hodně víc, než bych byl býval chtěl. Nicméně teďka už chci hlavně ten dres teda a, a, a ty další věci, který ten dres mimochodem mezi tím zlevnil v Opulku, ale tak to už tomu patří. Každopádně tričko, pokud Neznáte Antep, pokud jste pivaři, tak Antep je super super pivní aplikace, někdo to používá jako na hodnocení piv, já to mám spíš jako takový svůj deníček, kam si jako vlastně vždycky čeknu to pivo, načekuju. a pak vím, že teda jako rok zpátky vlastně vím, co jsem kde pil, což si častokrát nepamatuju den předtím, že, což mi připomíná, že tady teda dneska piju teda zázborový čaj, což je moc milé. Rozhodl jsem se, že ten lockdown strávím co nejvíc produktivně, což bohužel s tím nočním popíjením pivečka nejde úplně jako dohromady. Takže už si definitivně dodělat knížku, chci popojit s tímhle, chystáme ještě jeden nový, nesmírně zajímavý projekt, tak na to chci mít trošku čistou hlavu. Tak mi držte palce, ať, ať se mi moc nekroutí nechty a my teďka jdeme na, na saska fantasy ligu, která se mi podařila takhle perfektně přepnout. Pokud se teďka jako posloucháte na Spotify, tak se vám pokusím co nejvíce rozhlasově připomenout, že nebudu řešit jenom, jenom takhle vizuál té uh, Fantasy League, tak se vám to pokusím popsat a tady začínáme teda s mojí sestavou, která skončila no v celku solidním s 40. Mátem, s 40 mátem, místě s 440 jednoho hráče, což je teda fantastický, musím říct, že jsem to nečekal, protože do jistý míry 450 jsme nabrali na té oficiální Premier League za, celou sezonu, takže se takhle aktivujete rychle, tak mám radost a doufám, že vás, že vás, to bavilo. Pokud jste dělali chyby, nic si z toho nedělejte, protože už příští týden, už u další víkend vlastně skládáte novou sestavu. Tohle se mi na tom hrozně líbí a tím si myslím, že se skvěle ty, ty soutěže navzájem doplňují. Moje sestava, Elison Becker, 0 bodů. Uznávám, to byl trošku politický statement, asi všichni víme, že Alisonovi Beckerovi umřel tatínek v týdnu, tak jsem si řekl, stejně ho nasadím, ať se děje, co se, co se děje. V mém případě to znamená teda nula bodů, ale hřejivý pocit, že jsem svého brankáře takhle na dálku podržel. Obrana. Andrew Robertson, Region a Trent Alexander Arnold, všichni po šesti bodech, všichni schodně za... 60 minut odehraných, vítězství utkání a, obkání, a utkání bez obdržené branky. Takže vlastně tohle, tady nahoře máte pravidla, když tak, kdybyste pře neviděli to vysvětlující video, které je na YouTube, tak, tak se podívejte, anebo takhle tady uvidíte prostě pravidla, snadno si dopočítáte, co by mohlo, co by mohlo dávat pro vaši sestavu smysl. Obrana 18 bodů, super. Čekal jsem, že čtyřtvrná záloha mi udělá více, ale tady pan Bukajo, a furt nevím, proč mi tam skáče jako jiný slovo, teda místo toho Bukajo nebudu říkat. Bukayo Saka, přestože Arsenal zahrál teda velmi dobře na Lestru, tak Saka nenastoupil, takže mi udělal přesně 0 bodů. O jeden bod více mi udělal Bruno Fernandes, který teda u jsem zvyklý v tom testovacím víkendovém kole, který jsme vlastně testovali jenom ve třech, tak, tak, jsem ho měl kapitánem, udělal mi asi 18, tak tady moc nezabral. No a alespoň Kevin De Bruyne za 6 a Gundogan za 3. Trošku se ukazuje, že když se vrátil do sestavy Kevin De Bruyne, že on bude sbírat ty asistence a Gundogan rázem se posune trošku víc dozadu, což jako naprosto dává smysl veškerý kredit tomuhle německému Turkovi vlastně, co, jak, jak, jak zvládl von a jak zvládli jak, jak, zvládli City celou tu situaci kolem, kolem vlastně zraněného jejich nejlepší hráče. To jako, to jako kredit na to, že udělali 275. Uh, š, vítězství, což mi připomíná. Jo, 275. vítězství, já jsem včera, včera jsem byl na pozvání v podcastu Angličan. Zdravím Mirku Hoška, děkuji mu. Uh, tam jsem si také zapřeháněl, Jirka na to nebyl zvyklý, tak, uh, tak tady, tady myslím, že vy zvyklí jste, že moje numera nejsou vždy úplně přesná, ale zdy ořád nesedí. Nicméně, co jsem to chtěl říct, jo, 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 takže, takže City, City vlastně jako neuvěřitelný zvládli prostě vlastně, vlastně to období, které je pro ně mělo být nejtěžší, když jsou zraněné dvě největší hvězdy Aguero a Kevin De Bruyne, tak vlastně udělali tu největší sérii a v tuto chvíli hráli čtyři jedna nakonec, porazili volstv, to snad ani možný. Gabriel, Gabriel to, já jsem akorát, když jsem to na, jako rozehrával poprvé, tenhle podcast začínal nahrávat, tak tak to, bylo, tak to bylo ještě jedna jedna, tak to bylo jaký živější a teďka teda vyhrál ještě jedna. City, titul, gratulace, nemá se toto to řešit. Vraťme se k sestavě pana Tučka tady uh, z, z, Fantasy Ligy. Útok, velmi solidní podle mě, Richardson, Kane a Mohamed Salah, tam jsem trošku teda... Jo, on má šest bodů, protože je kapitán, ale jinak samozřejmě by měl jenom trapné tři. Uh, Kane Delphi, Richardson, takže tady aspoň jsem trošku spokojený, ale bez zesporu to udělám úplně jinak. Možná, možná to udělám jako náš vítěz. Teďka se na to podíváme. První tři místa, jo. Tak já, já, vemu, já vemu vlastně to první rovnou, rovnou. Pavel 102 to udělal naprosto, naprosto mistrovsky. Vzal Tottenham, obsadil, ho komplet, včetně teda Bena Davise a Erika Daera, který podle mě nehráli nakonec vůbec, nebo, nebo minimálně střídali, nebo těch, těch 60 minut, aby udělali aspoň bod. A protože Tottenham rozstříl Burnley 4-0, tak to vlastně fantasticky zapadlo. Ještě teda, když tak na to koukám, ještě mohl mít kapitána uh, Gereta Bela, kapitán vám zdvojnásobuje body, to ale si opět tady přečtete v těch, v těch pravidlech. Takže vlastně jako ne, neuvěřitelná věc. Teďka to stačilo, kdyby, kdyby Tottenham hrál 0-0 s Burnley, to taky bylo možné, taky rázem prostě uh, tady... Pavel trošku zatrapáka, nebo o něm nevíme, minimálně ho nemáme v podcastu. Nicméně gratulace, vsadil všechno na jednu kartu. FFF Rajer, což možná, možná může znamenat jako nickname uh, Football Fanatics Friar. To by bylo hezké. Tak tento postavil zajímavý, už Joris 8 bodů, Godfrey 6, uh, Trent Alexander 6 bodů, další Weltman Joel, Brighton, dostaneme se k Brightonu, nesmírně zajímavý příběh tenhle víkend. Záloha, ten snad udělal ještě víc bodů než já v záloze. Uh, Mason Mount jeden bod, Bruno Fernandez, jeden bod, Tomáš Souček, jeden bod, těsně. A Kevin de Bruyne šest bodů. Vlastně docela dobrá jako záloha, že jo? Takhle kdybyste je viděli hrát, tak by se vám to jako líbilo. Ale teďka teda moc, moc bodů nepobrali. A v útoku Son, kapitán, čímž pádem 20 bodů místo 11, Oli Watkins, paráda, uh, tuším asistenci dal, neměl gol, ne? Asistence, jasně. A každých pět rohových kopů. Tohle má, tohle má, tady, jsou saska pravidla speciální. Který teda, já nevím, jestli si pamatuju na to, na, na, to, na to, první video, když jsem si skládal sestavu, jak jsem se strašně divil, že, že jsou tak hrozně drahý ty v obránci, v obránci Manchester City, jo. A v obránci Manchester City, Diaz se Stonecem se pak v oba dva trefili a, a, ještě jako udrželi, ne, ne neudrželi, že jste konto teda, pardon, ale ale teda jako musím říct, že jak jsem si tak jako drbal hlavu, ty tak to jste trošku přehnali, tak jste, teďka jsem si jako drbu hlavu, že uh, jsem si dovolil teda spochybňovat experty sasky, které evidentně to mají teda líp nakoukaný. Nicméně, tady v těch sestavách, podle mě, když to pak projedete, když to, to pokusíte složit, tak tam najdete spoustu jako zajímavých takových uh, jako vycht... Dale stál 8 milionů, jo, udělal 17 bodů. Takže tohle prostě musíte vychytat a pak musíte samozřejmě, abyste byli úplně nahoře, musíte dobře trefit kapitána. Já pravidelně netrefuju Mohameda Salaha, myslím, že už mu to seberu. Takže když mu to seberu, tak on začne dávat góly. Čili Liverpool začne vyhrávat. To je vlastně geniální plán. Tak a tady je třetí, teda Mrsftl. Dobře. Těžko říct, co to je, za skladku, se to. Joris... Robertson Andrew uh, a ten Alexander Arnold, Diaz Ruben, fantastická obrana, obrana za jako 22 bodů, to je perfektní. Záloha teda taky slabší, Gundogan, De Bruyne, takže tyhle ty velké hvězdy nebodovaly. Ne, ne, jo, a to, na tohle jsem koukal ještě v neděli, protože tohle byla sestava, která mohla vyhrát, mohla trefit uh, sunda toho Pavla, kdyby Chames Rodriguez udělal jako pár bodů vlastně, kdyby měl třeba aspoň asistenci, ale to teda nedal, nakonec ani nezastoupil, takže v tom Posledním eh, pondělním utkání se ještě mohlo něco měnit, ale nakonec se změnilo. No a samozřejmě Son, kapitán, sám udělal 20, 22 bodů. Hezká sestava. Čili tohle byla Saska Fantaziliga, eh, první kolo, ještě nás čekají čtyři. Zopakuju, budeme hrát jenom, jenom ty eh, ty celý víkendový, teďka to 29., který, začíná, který začalo vlastně teďka. To vlastně skončilo první zápas už. Tak, tak tomu se nebudeme, to vynecháme, protože je prostě roztahaný do, do vlastně dvou týdnů a nemá, nemá to význam. Sledujte, sledujte naše sociální, sledujte Football Fanatics na, na Facebooku, tady sem dám odkaz, jak mil ho dostanu, ještě ho nemám na tu novou, jo. Teď jsem se chtěl podívat do mailu a to se nebudu, bohu víc, by tam na mě vypadlo, až takhle se takové, veřejně se zas probírá svýma mailama, ale to by možná nedělalo dobrotu. Podíváme se teďka na teda anglickou Premier League, jak se hrála vo víkendu. Manchester City West Ham 2-1. Strašně, vlastně z pohledu, ale jako dneska to jenom dovršilo to, ta porážka Wolves, jo. vítězství nad Wolves. West Ham opravdu odehrál fantastický utkání, bylo to vyrovnané utkání, vůbec šli do toho jako velmi odvážně. 10-9 na střely, jo, to vůbec není špatný. 63% držení míče domácí, to je jako skoro minimum, co mívají doma. Střelil na branku 3-3, jo, nebylo to žádný. K ničemu prostě velkýmu je nepustili alespoň ten útok a, a zálohu, ale prostě se střelili je dva, dva střední obránci a jenom to dokazuje to, jaký, v jaký si ty jsou formě, že může dát gola úplně každý. a když ho nedá někdo, tak ho tady dá si den, den gonker vlastní a pak teda, pak teda je nakonec rozstřílili vols. Takže City hotovo, titul gratulujeme. Dalším sobotním utkání byl match West Bromwich Albion Brighton. A musím říct, že jsme se mu hodně věnovali v, v tom angličanovi, na který vás odkážu ještě jednou. Ještě jednou děkuji Jirkovi za pozvání. Teď vlastně nevím, jestli už jsem děkoval, protože mi to dneska asi dvakrát spadlo to nahrávání. Z čehož už začínám být malinko šílený, ale zabojuju a doufám, že to během zejtřka, během středy vydám. Takže West Bromwich, Brighton. Bartley dal góla v 11. minutě, vedl West Bromwich, od té doby hrál v podstatě převážně Brighton. Statistiky 6 k 15, to ještě není tak jesivé, 30 k 70 držení míče. Nic tak hrozného se zatím neděje. Hrozné věci se začaly dít v 19. minutě, kdy Pascal Gross nedal penaltu. Dost jako, musím říct, můj oblíbený kluk. Měl hodně asistencí, pak byl zraněný, ale jako myslím, že to je výborný fotbalista asi to není e, fantastický exekutor. E, jednu penaltu, další ještě nedal e, Danny Welbeck, super sniper e, Manchester United a Arsenalu. Myslím, že e, Brighton je tak přesně tým, který mu sedí a ani tam teda ty góly moc nedává. Nevím, jak na tom zdravotně, ale fakt, že s tím měl velký problémy. Tak, takže dva hráči nedali penaltu, Sam Johnson vždycky skočil na druhou stranu a v hráči Brightonu vždycky trefili tyčku. To je to první utkání Premier League, kdy někdo trefil dvě tyčky jako takhle z penalt. <laughs> Určitě ne zápis, kvůli kterému by se v, kabině Brightonu kdo ví, jak radovalo. Ale mohli se ale radovat, alespoň když, když Dunk střel podle mě regulární gól. V Angličanovi jsme to hodně řešili, Jirka na tom postavil vlastně do jisté míry obvinění těch rozhodčích, což byla taková jako moto toho dílu. Já jenom pokud, pokud jste to neviděli, Dang uh, Dank se ptal rozhodčího, mohu zahrávat volný přímý kop, on mu řekl ano, bere píšťalku do ruky, uh, píská, Dank se rozebírá ještě, ještě písknul, nicméně kope do míče tep, opravdu dávno potom, co, nebo dávno, půl vteřiny potom, co zapískal, dává gol, mezi tím stihl rozhodčí písnou znova, protože si uvědomil, že brankář tam není, pak samozřejmě začala hrozná strkanice, protože gol neuznal, pak ho uznal, Protože si uvědomil Herde, když já jsem neměl proč pískat, jenže pak musel, musel přijít na řadu VAR, který rozsoudil, jestli rozhodčí písknul ještě předtím, než přešel míč brankovou čáru, protože pak by vlastně jako zrušil to, roz to rozehrávání a ten gol by nemusel uznat. Nesmírně trapná situace, na BBC dávali ten samý gol, který Dunk dal Liverpoolu, tam se prostě Liverpoolská obrana se na sebe kukli, řekli si, že jsou dementi a nikdo jako extra neprotestoval. Ale tady zajímavý vhled do toho přinesl teda druhý host v tom angličanu Václav Hladký, tuším ze Svindnu, brankař především. Takže brankař to asi viděl trošku jinak. Ten jako říkal, že vlastně v tom utkání ten rozočí by měl na toho Golmana počkat, takže do jisté míry to správně jakoby po tom, co to poprvé zkazil, tak to vlastně se snažil napravit rozočí. No zmatek na zmatek. Nicméně, co je podstatné, teda Brighton si za tu, za tu nebody za tu nulu si vlastně může sám, že jinak měl dát dvě penalty. Ale v celku chápu, že jsou trpký a už ani to není úplně vtipný, protože Brighton je teďka z 26 body už jsou jenom tři body nad Fulhamem, že Fulham, když čeká dvakrát vyhraje, tak je dost možné, že pod sebe dostane buď to Brighton nebo Newcastle, klidně ještě Burnley, vzhledem k formě možná i Southampton. Ještě to bude, přátelé, zajímavé. Další mač neviděl jsem pořádně, dost mě to překvapilo, musím říct. Aston Villa vedla na lícu už v páté minutě 1-0. Pak hrál samozřejmě převážně líc, ale neudělali z toho moc. Vím, že, vím, že měli, měli, měli nějaké šance, ale, ale, neviděl jsem to tolik, abych vám potom tady úplně vyprávěl. Další mač byl, tam jsem viděl víc, Newcastle Walls, Přátelé, viděl jsem posledních poslední půl hodinu, kdy, kdy, to byl nesmírně zajímavý fotbal. Newcastle měl několik šancí na, na vstřelení gólu. Já si tady otevřu OneNote, kam si píšu poznámky, když bře většinou, když, když, sleduju ty analýzy a všechny, jak si poznámky dělám do, do mobilu, zatím jsem nenašel jako lepší, lepší systém. Pak jsem si to psal jako ručně, to jako, ale když prostě máte pod za sebou 40 minut na toperu, není úplně fantastický teda. Uh, takže tak jako zkouším řešit co, trochu, co, jak to vlastně, jak to vlastně řešit. Pokud máte nějaký diktafon, sám nevím, ideální diktafon, který by to rovnou převáděl do, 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 do psaného, což možná vlastně ten Google umí, což mi napadá, že to teda vyzkouším. Takže teďka, kde jsem to byl? Newcastle. Jo, Almeron tyčku dával, Maxim dával z offsideu. Bylo to vlastně strašně zajímavé utkání, dvou... Uh, za mě hrozně atypických fotbalistů, což je teda Adama Traore na jedný a Sen Maximin na, na straně Newcastle. Nakonec teda jedna jedna asi, uh, asi, asi spravedlivě, protože fakt jako i New, Newcastle se snažil, Wolves měli na konci neuvěřitelnou šanci. Uh, Steve Bruce po strašně dlouhé době postavil důbravku, byl to jako docela risk a trošku jako u toho prvního gólu byste měli, protože se na ně šahnul, jo? No, tak když se na to golman šahne, tak už máte pocit, že to vlastně měl chytit. Bylo to ale nesmírně těžký a myslím, že to jako nebyla velká chyba, pokud vůbec chyba. Každopádně podle mě v 88. třeba měl neuvěřitelný save, kdy to snad jako klíční kostí vyrazil úplně reflexivně. Fantastický to, jo? Já samozřejmě doufám, mám pro Dubravku ohromnou slavost už, už od té doby, co byl ve Spartě, od té doby jsme neměli takhle dobrého golmana, bohužel klidně, jestli nebude chytat v Newcastle, klidně se vrát. Klidně se vrát, ve, ve Spartě je vemem. Čili, čili jako dobrý match a strašně se mi líbilo, že opravdu posledních 20 minut oba ty týmy chtěli vyhrát. Což třeba v utkání jako Chelsea Manchester United tak jako rozhodně, rozhodně neplatilo. Tady mám ještě jednu, jo, tady mám poznámku, co jsem, co jsem neto, k tomu City, jo. Obrana dvojice Dia Stones má za sebou 14 zápasů, 11 6. kont, 3 góly dostali a čtyři góly dali tyhle dva. Takže vlastně obrana dvojce dala víc gólů, než dostala ve 14 utkáních. Úplně neuvěřitelná statistika. Leicester Arsenal 1-3, tak tady ano, Bukayo Saka, děkuji moc krát, že si nastoupil si vůbec, nenastoupil si. Hodně zvláštní utkání, hodně zvláštní utkání. Vedl, vedl Lester z 6. minuty, Tilemans dostal míč na půlce, běžel, běžel, nikdo ho neatakoval, tak běžel dál, doběhl bráně, prostřelil Lena na vzdálení žítič, velmi teda tvrdou střelou, to se musí nechat. Jako v tu chvíli jsem si říkal, no, tak pěkný. Arsenal dost odvážně prostřídal teda, ale od té doby hrál vlastně, hrál vlastně převážně Arsenal. Skoro jenom. Lester se na nic moc nezmohl a... Uh, má to samozřejmě mnoho jako rovin, bylo to takovýto jako, no tak, tak, tak jsme je podcenili, že na začátku opravdu Arsenal nevypadal kdo ví jak silně. Nebo pak se moc moc zatáhli. Úplně si netroufám analyzovat. Každopádně uh, nejdřív jo, Louis, uh, Louis Villan. Louis dával hlavičkou po to bylo možná, to je... Ne, to byl to bylo, uh, přímák. Uh, Což je vtipný, že to jsou vlastně kluci, kteří spolu ještě nedávno hrávali s Chelsea, takže je to Artetov, je, to Artetová standardka, nebo to byla ještě koho předtím? Sariho standardka vlastně, když tam asi hráli spolu. Takže jako zajímavá, zajímavá spolupráce, Willian každopádně, Willian byl výborný, možná to byl hráč utkání, nekoukal jsem pak úplně na ty hodnocení Huskorskom a ale na to, že vlastně jakou dobu Potom dejme tomu dost slibným začátku, byl vlastně úplně jalovej, tak velmi uh, pozitivní. A přijde mi, že, uh, že Arteta to dobře, dobře si to docela srovnal, že teda jako chlapci, tak jako pojďte makat, jinak nebudete hrát, což platilo i pro, pro Pepeho, který ho stále samozřejmě i díky té cenovce vlastně, jo, asi kdyby, kdyby, šel za 30 milionů, tak vlastně snad tím, tak si řeknete, no, tak je mladý, dobrý, technicky, jako šikovnej, rychlej, potřebuje prostě běhat, běhat s míčem, nebo dostat míče do běhu a, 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 do jistý míry a nechte ho dělat, co, jako, co, co, prostě uzná za vhodný, moc s tím nepočítejte, že by se třeba vracel, ale mám pocit, vlastně že začal, začal, vlastně hodně maka, takže jako dobrá, dobrá zpráva pro Arsenal. Mám tady nějaký poznámky, jo, no nesmírně smutný, Harvey Barnes je podle mě na, na 6 měsíců nebo na něco a, a ta marotka, ta marotka Lestru je teda jako nepříjemná a ta forma je teda taky hodně nepříjemná. Takže teďka Leicester rozhodně jeden, jeden z těch týmů jako úplně mimo formu. Uh, a to vlastně prohrál jenom se Sláví a, a, s Arsenalem. No, uvidíme. Já bych jako nechci je odepisovat, ale dokud se nevrátí Medicine, tak se o ně budu jako velmi bát, musím říct protože to je teďka po tom, co Vardy se vrátil po zranění, takové jako neúplně stoprocentní, tak si myslím, že Madison je jejich nejdůležitější hráč. A byl to částečně, částečně to byl určitě Harvey Barnes, který to teďka teda zase jako nebude. Takže Brandon Rogers, jestli se zopakuje předešlá sezóna, kdy vlastně celou dobu byli v top 40 a nakonec se nedostali do logy mistrů, tak mi jich teda bude hodně líto, ale snad nabrali ty správné zkušenosti. Jo, snad, tak já doufám, že, já doufám, že uh, se tam třeba dostane na jejich úkor Liverpool samozřejmě, ale uvidíme, nebudu teďka ani doufat, ani boda do žádných budů figurek, ani leštit křišťálové koule. Utkání Crystal Palace Fulham jsem vlastně neviděl ani se střih. Tady podle, jako takto jsem očekával, že Fulham bude vlastně lepší. 16 kustřem na střely ale, ale víc o tom nevím, nicméně teda podle hevě, uh, čtyři střely jenom na branku, to je bohužel málo. A tady si myslím, že to může, že to Crystal Palace to stačí vlastně v tuhle chvíli a Fulham to může dost teda mrzet, protože vlastně už by byl dva, dva body za Newcastle a Brightonem a v současné chvíli, v současné chvíli, jak to vypadá, jak když to srovnám podle těch form, tak, tak Fulham jako by se měl zachránit. Pokud teda Newcastle, Brighton, Burnley budou hrát tak blbě, jako jak hrajou. Protože Burnley, ale uznávám, že teda Burnley narazili v dalším zápase na, na nesmírně rozjetý Tottenham, který mu se teda vrátil Gareth Bale do z fantastický fazóny, pokud jste viděli pokud jste viděli ten čtvrtý gol, <laughs> když to teda tak jako to bylo úplně, úplně jako, jestli jste viděli v Japonsku, jak, jak hrajou vždycky ty dva fotbalisti proti 60 dětem. Je to je strašná legrace. Ty videa, jak tam tak běhají. Tak takhle jako, takhle rozdíl toho skillu mě přišlo, že má, že má ten Bale oproti obraně Burnley, že tak jako dostal míč, prd, vzdálenější tyči, úplně, úplně jako brnkačka. Pak měl ještě, ještě měl první gol vlastně, nesmírně dobrý náběh, těsně, ale nebyl v offsideu a pak měl fantastický pas na Kejnův gol, prostě asi 40 metrový, úplně jako milimetrový a, a to, to byl jako na svý polovině, takže hrozně zvláštní a jestli teda tady ta trojice se bude vepředu točit v Tottenhamu a budou jako všichni ve formě, tak se ještě teda máme na co těšit a úplně spokojeně, což jako ani nemusí mít super formu, jo, oni mají teda kolik teďka ztrácí, oni ztrácí 6 bodů, no. Ale, ale jako teď si myslím, že a říkal, říkal to Jirka Hošek vlastně v, v angličanovi, že si myslí, že by mohli mít jako šňůru čtyřek 5, 5 vítězství a nikdo by se nemohl divit. Ale Bale is back, jak už jsem to, back again a my z toho máme samozřejmě radost, protože to je, to je hráč, který měl přijít, pozvednout celou premier league a dlouhou dobu to tak jako nevypadalo. Chelsea Manchester United, viděl jsem jenom sestřihy, takže ani, ani vám k tomu nemůžu moc říct, pravděpodobně je spousta z vás fanoušků jednoho nebo druhého týmu, že se to viděli, takže se zase protrpěli a jako nebyl to teda bez zesporu asi žádný zázrak fotbal, ale jak jsem říkal, jak jsem psal už v preview, jako vlastně jsem to čekal, protože uh, Manchester United jako v, Mám pocit, že 0-0 hraje pravidelně v tady těch utkáních. Uh, nepotřeboval to vyhrát, remíza jim stačila a Chelsea vlastně taky ta remíza si myslím, že jako vlastně stačila, že nepotřebovali jako se hrnout proti Manchester United, který teda umí jako zobnout z breaku. A teďka, když koukám na to, jako také mezi nimi mám 6 bodů, takže to zase jako není tak, není v žádném případě neprůstřelný a možná jistá bohorovnost ze strany United. Uvidíme, přátelé, ještě to bude neuvěřitelné. ještě tak, ještě ta liga bude neuvěřitelná a stále před námi 12, kol, takže se ještě může stát úplně všechno. Co si myslím, že jako se jako nestane moc pravděpodobně, je, že by se nějak extrémně rozjel Liverpool, protože e, jako obraná dvojice Kabak Phillips, když to srovnám s Diazem Stones, tak, tak jako opravdu, ne, opravdu nepůsobí strašidelně. E, spíš působí, že si třeba dá vlastně což si myslím, že Kavakovi povedlo. Naštěstí byl předtím někdo, někdo z, z hráčů Sheffieldu v, v offside takže to jako nebyl ten vlastně jako odpískaný, ale, ale teda jako není to, není to žádný šláger. Nicméně musím říct, že Liverpool, já jsem to nezapnul úplně na začátku, a Liverpool měl tři velké šance, trošku rozchytali zdejla teda. Určitě to byly přesně šance, které normálně vlastně tam jako vždycky padaly, teďka to nepadá, ale Uh, tuším, že, a teď nevím, abych už byl teda, když už jsem takhle reportérský. Tak ve 48. minutě utekl po pravé skraně Trent Alexander Arnold těsně na hranici brankové linie, nacentroval, uh, teprve definitivu gólu dal až var. Odražený míč se, k tomu se dostal Curtis Jones, který neomylně se trefil k tyči, opravdu jako nádherná střela a tenhle kluk, tenhle kluk, jestli něco je jako světlej bod týhle tý zoufalý vlastně sezony Liverpoolu v tuhle chvíli. Stále ještě, no tak jako jsme byli ze mistrů a jsme šestý, není to tak jako tragický ale jestli je něco světejbo, tak je to Curtis Jones, tenhle ten 20 letý mladík, snad odchovanec Liverpoolu a, a tohle musím říct, že jsou jako příběhy, který mě opravdu, který mě na tom, na tom baví. Sheffield, odpis už hotovo, už myslím, že ani oni asi si budou chodit zahrát, samozřejmě asi vždycky budou jako nevyšlukujou to, nebudou dostávat ty bury, jako dostává ve Bromwich, ale, ale prostě letos to, letos to nebude stačit ani omylem. A finish finish toho kola byl Everton Southampton tam jsem viděl taky posledních třeba 10 15 minut Southampton se hodně snažil, ale teda už ani Inksovi to tam nepadá a když to tam nepadá Inksovi, tak tak jsou jak tak je Southampton najednou trochu lichej a musím říct, že třeba ta levá strana, jo, Bertrand Redmond, tak mi přijdou vlastně jako hodně slabý, jako hodně slabý už a takový jako vlažný, když už vystřele jeden z nich, tak to jde prostě někam úplně do kytek. Jako velký špatný, musím říct, abych citoval známou filozofku Jolandu. A přestože vlastně by to nikdo neřekl ještě před jako vlastně měsícem a půl, tak v Southampton se začínám trošku bát, aby nakonec neměl teda sestupové problémy, protože z posledních pěti zápasů jedna remíza teda s Chelsea OK, ale to, uh, to bylo utkání před tím Atletikem vlastně. Žádný šláger, naopak poměrně šláger, teda Everton, který má 43. stejně budu jako Liverpool, utkání k dobru a může to být ještě divoké. Já myslím, že v dalším kole, to se podíváme v dalším kole, to se podíváme na dalším kole, na které se mrkneme právě teď, jo. A já tady mám, co vy uvidíte? Teďka, když to přepnu takhle, vy neuvidíte nic, protože já jsem vám nedal ten druhý ten což doufám, že jsem měl v té první části. Dneska opravdu dneska mi to dvakrát spadlo při tom natáčení, že jsem takovej trošku, trošku z toho rozsmutnělej, doufám, že to není, doufám, že to není znát na mém výkonu a že stále samozřejmě jdu na 120%, ale uh, už teďka vlastně nevím, co bylo v tom prvním natáčení, který jsem nepoužil a v druhém, který budu muset nějak na sebe navázat, který se teda alespoň část uložila. Preview 29. kola. Ještě jednou 29. kolo nemáme Fantaziligu, uh, je to kolo rozložené do několika týdnů a budeme ho řešit postupně. Tak Manchester City Wolves, to je teda preview, který jsem se tedy napsal, to je moc hezké, ale už v tuhle chvíli naprosto bezpředmětné, typ teda byla jednička, což můžete nebo nemusíte věřit, pokopitelně, ale City teďka nemá smysl řešit a vzhledem tomu, že to je utkání, které už bylo, tak ho taky nemá v preview, se řešit. Jenom bych teda možná dodal, že ano, že se vol vrátili ke hře na tři obránce. I díky uzdravení Johnnyho, který hraje zleva toho wingbacka. A, a, rozhodně jim to svědčí, i když teda dnešek o tom, Nešek nás o tom nepřesvědčil. Včerejšek už v tuhle chvíli, protože rozhodně to nestihnu v vydat. Středa. Burnley, Leicester. Uh, Burnley dostali teda trojku, uh, čtyřku od Tottenhamu, což asi není tak děsivá ostuda. Asi ani takové překvapení věřeném tomu, jak se rozjeli ty kluci uh, Vespers. Ale předtím plichtili s V což teda jako už trošku možná ostuda je. A zároveň ten výkon byla super ostuda, protože hráli proti deseti a, a jako Vesbromič byl lepší. Jo? Dost, dost, divný utkání, až tak jako vyšlukovaný od Burnley a pokud teda Burnley jako začne šlukovat utkání, tak vzhledem tomu, že pracovitost je jako jejich největší devíza, nějaká týmová organizovanost, tak tak potěž pambu. Určitě jim hodně chybí Barnes, který ho prostě nemají jak, jak zalepit v sestavě. Vidra ani Rodriguez určitě nejsou tak, tak jako platný ale asi není fér mluvit o Maroce v případě Burnley, když tam přijede Lester, protože ten tým ještě Madison, že mi nebude hrát, Harvey Barnes nebude hrát, Fofana je podle mě stále zraněný. A, jak už jsem říkal, lišky trošku e, kloužou směrem dolů tabulkou. Dalším utkáním, e, které vám chci e, představit v našem preview, je Sheffield United Aston Villa. Pokud teďka tam bude takový divnej šef, tak se omlouvám, protože mi po třetí, po čtvrté vlastně dneska během natáčení spadl počítač, teď už to chci dotlačit, teda nějak to pak... E, asi s pomocí broni e, dám dohromady celý to video i audio a pošlu a budu muset řešit teda tenhle ten problém. Nicméně e, problém, problém má bez zesporu Sheffield, ale už ho vlastně nemusí řešit, protože pravděpodobně spadnou. Estmila ještě žije, já vám zase teda e, hodím takhle tu tabulku. E, já to možná nechám na to, protože když, když to přepínám, tak se pak dějí věci. E, Sheffield... Sheffield teda, Sheffield jsem odepsal, fajn, to budu, budu, budu si stát, budu si zatím stát, budu důsledný, je to už skutečně tenhle barák na odstřel. Z Premier League, la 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 je to trošku smutný, ale nedá se nic dělat. Aston Villa uh, má stále dvě utkání k dobru a když je vyhraje, tak bude čtvrtá společně s Vezdemem, takže tam jako, tam je stále uh, možné očekávání něčeho ještě velkého, musím říct, že čím dál tím ten program ale má logicky nahuštěnější, protože ho neměla předtím a zároveň e, se jí z, má jako zraněného Jacka Grillše, takže si nemyslím, že by byla v tomhle utkání favoritem a pokud Grilliš nenastoupí, což tu nevím teda, tak, e, tak se o ní docela bojím, protože brankář super, obraná paráda, ale bohužel dopředu jako dopředu mnoho nemají. Sheffield United má také jako velkou marotku a objevil jsem na, mal, na, na marotce Jacka Rodwella. Pokud jste viděli Sunderland Till I die", kde hraje takovou tu nafrněnou pizdu, která tam bere jenom těch 70 tisíc liber týdně a nedělá vůbec nic, což je plat, který nemá vůbec nikdo v té třetí lize tenkrát. Tak, tak teďka bere tyhle prachy pravděpodobně v Sheffieldu a samozřejmě taky nehraje, což mám pocit, že Iž nevím, jestli bere tolik. Myslím, že tam bral nejvíc Jagelka, který měl samozřejmě s nějakým loni, měl s nějakýma 50 tácama, ještě takový ten Evertonský plat, což Sheffield rozhodně jako na, na to peníze nemá. Ale Jagelka teďka sem tam nastupuje, myslím, že i v posledním mači, mači chvíli hrál, asi to není na 90 minut, ale hezký návrat jednoho vlastně karamelkovského sympatiáka. Poslední utkání středy, už teda zítřka, v našem případě vlastně, když, když, to, když to, sledujete, tak bez dneška, a pokud se díváte ve světě, tak včeriška samozřejmě, to asi jsem se nepotřeboval na tomhle zaseknout. Crystal Palace Manchester United. Uh, Crystal Palace musí říct, že vlastně jako, vlastně jako neuvěřitelný příběh. Jo? Příšerně, příšerně zmatlají dva v zápasy a získají z toho čtyři body. Nejdřív teda porazila Brighton a pak Remis 2-1 úplně jako nepochopitelně, ale Brighton statistika jeden gol z 66 střel, to jsem tady asi doufám zmiňoval, teď nevím zase v kterým tý nahrávce, která... No nic, bude to trošku krkolom tenhle podcast, omlouvám se za to, ale líp to teďka nevymyslím. Takže strašní klikaři, ale i bez, vlastně i klikaři, i bez zahy zvládli dvě tyhle ty jako důležitý utkání. Takže na jednu stranu všechna čest, nicméně si nemyslím, že by to byl jako soupeř pro, pro, United v tuhle chvíli. A United pokud vlastně chtějí být v klidu, soustředit se třeba na tu víc na tu Evropskou ligu, kde vlastně mají šance vyhrát titul, protože v, v Premier League ho teda stoprocentně jako nevyhrajou, tak, tak by utkání v Crystal Palace jako v pohodě vyhrála, protože sice má jako, sice jsou druhý, 50 bodů, ale e, jak vidíme, letos se může ještě všechno šestkrát otočit, takže rozhodně, že by ztráceli body na Crystal Palace, to si nemůžou dovolit. Na druhou stranu, už ten jako všechny týmy ztratili spoustu zbytečných bodů, takže uvidíme, pro mě teda, já, já kdybych měl sázet, tak určitě, určitě United, který do třetice Crystal Palace takový štěstí mít nebudou. Čtvrtek, Fulham Tottenham, gigantické derby, e, překvapivě souboj, dvou možná dvou londýnských týmů, který, má, ne, který mají největší formu, to je strašně zajímavý. Jo, nemá, tak to zase takový, jo, ono je pravda, že... Uh, jo, tak nic, pardon, ale nicméně momentum teďka bez zesporu je na straně Tottenhamu uh, a Fulham zároveň jako musí, takže já se, já se docela těším a teďka bych, teďka bych normálně na Tottenham docela vlastně s radostí koukal, protože prostě Son, Kane, Bale, já jako nevím moc, který útok by byl teďka zábavnější, abych pravdu řekl. A e, i proto pochopitelně bych na to teda čučel, kdybych si měl typnout, tak e, pokud alespoň byl trošku vydrží, pokud byl vydrží, to je první předpoklad, a pokud byl vydrží aspoň trošku v této jako formě, kdy mám pocit, že se opravdu vrátil do, do té world class fazony, tak... E, tak by to na Fulham jako asi mělo stačit. Nicméně Fulham je remízový král, společně s Brightonem má 11 remíz a, a musí, no. Jako dával bych dvojku, ale možná, možná se budu jenom dívat. A doufám, že uvidím hezký ofenzivní fotbal, protože i Fulham mě poslední dobou hodně baví. West Bromwich Everton. Tady teda, ano, magie Sam Allardyce. Já nevím, jestli znáte ten příběh vlastně, jo, že jsem Allardyce vlastně dostal třikrát v historii dostal tým v sestupových vodách Třikrát je dokázal zachránit ve některých velmi těžkých situacích. Žádná nebyla tak těžká jako Vesbronovič a určitě nebyl v žádný v takhle špatné situaci, jako je v tuhle chvíli. Takže v tuhle chvíli 26 kol má 17 bodů, 9 bodů na, zás na záchranu. Jako, jsou, to, jsou to samozřejmě jenom tři výhry, ale doposud získal Vesbronovič tři výhry v, ve všech 20, 26 zápasech. A s tím ještě teďka ty poslední body byly, byly jako hodně krkolomí. Takže já jim dávám jako malou šanci na záchranu. A Everton sice není moc konzistentní, to je pravda, ale jako jestli nějaká obrana by si nemusela dělat hlavu z těch jako silových chlapíků i třeba při standardkách ze Zbroviče, tak je to podle mě obrana Evertonu. Protože častokrát nastupuje vlastně jako čtyři středoví obránci. Holgate, Godfrey, Keane, Mina, ten jsem si jistě není, není zraněný teďka, často nastupují vlastně čtyři takový jako střední obránci v té v jako flat four, takže tady bych jako ne, moc nevím, co na ně teda sem Allardyce vymyslí, ale pochopitelně Big se může vymyslet cokoliv zábavného, nicméně Wezminovič, Everton, za mě dvojka. a pak utkání, tím to končí ano, končí, protože to vlastně není celé kolo to, to kolo se bude dohrávat za tuším 14 dní Liverpool, Chelsea po Chelsea, Manchester United, což bylo jako fotbalově velké zklamání bych se vůbec nedělil, kdyby to, kdyby to dopadlo úplně stejně spíš Zandoura útočit v menším poštu hráčů, hlídat si zadek proti breakům protože prostě tohle utkání jako nechcete prohrát, nechcete prohrát ani jeden, vlastně ani jeden si teďka nemůže dovolit ho prohrát a nepotřebuje ho tolik vyhrát. To, to je jako Ještě to bude dlouhý a teď si myslím, že... Neříka, neříkám, že se ně, němečtí trenéři mezi sebou domluví, to vůbec ne. Ale nebudu překvapený, když to skončí vlastně uh, 0-0-1-1. Sice, sice Liverpool zahrál jako hezky, uh, měl spoustu šancí na, na tom Sheffieldu, ale... Ale že bych měl teda jako pocit, tak. že se vrací nějaký starý dobrý válec, tak to, tak to určitě ne. A přátelé, vzhledem k tomu, že teďka tady mám tři různé soubory, které budu muset dávat dohromady, a víceméně jsme splnili to, co jsem chtěl, což je teda Saska Liga, kterou jsme si vyhodnotili, což je review toho víkendového kola a nějaké preview toho co bude v týdnu toho neúplného 29., tak možná bych se teďka vybodl na, na nějaký drbíčky, mrkněte se, mrkněte se když tak na Facebook Football Fanatics footballfanatics.cz, jestli, je tam vlastně ty drby tam píšu každý den a já teďka ani nemám moc k tomu vlastně doplňovat nějakou jako grafiku v tomhle videu. Takže ode mě je to v tuhle chvíli vše. Děkuji všem, který jste doposlouchali, dodívali se, děkuji všem, který jste se zapojili do, do Saska Fantasy Ligy. Doufám, že brzo pro vás budu mít ten link, abych to, abych to rozhodil na všechny, na všechny strany a mohli jste si se dělat sestavu na další kolo. Příště určitě bych chtěl udělat maximum, abych, no tak teď nakonec v tom lockdownu máme trošku více času, že? Tak, tak bych chtěl udělat v pátek vlastně do jistý míry to samý, podíváme se na sestavu na, na víkend, na fantasy, podíváme se, jak se hrálo v týdnu a podíváme se, co se bude o víkendu hrát, tak pokud se nic vážného nestane, tak bych to měl zvládnout, tak mi držte palce, držte sobě palce, stay safe, snad to zvládnem tuhle pošikanou situaci a samozřejmě všichni se modlíme, aby za ty tři neděle to bylo aspoň jako výrazně lepší, protože jinak už je to opravdu výrazně špatný. A to já nechci myslet, protože já chci myslet pozitivně. Takže přátelé, díky moc, mějte se krásně a zdarec, já to jdu nějak lepit dohromady ty tři videa.